Tak ahoj, Šárko, moc Lukáš. děkuji za tvůj čas. Dneska bychom si měli povědět něco o tom, jak komunikovat s klienty nebo pacienty s nadváhou. A tak první otázka je, jak vůbec vést rozhovor s pacientem nebo klientem s rizikovou nadváhou. Tak děkuji za zajímavý dotaz. Samozřejmě, že každý ten klient, pacient je individuální, čili každý rozhovor musí být individuální. Ale samozřejmě musíme dodržet obecné zásady komunikace ve zdravotnictví. To znamená, pacientovi se vždy představit, podat ruku, nastínit náš záměr, o pacienta se zajímat, dát mu dostatečný prostor i pro jeho dotazy, na které bychom měli reagovat. Neměli bychom bagatelizovat žádné jeho strachy, obavy. Měli bychom si samozřejmě ověřovat otevřenými otázkami, jestli jsme byli pochopeni. Takové stěžejní pro ten rozhovor je navázání důvěry. Obecně budování důvěry v každém rozhovoru je základ, protože důvěra sama o sobě je silný motivační faktor pro pacienta, který má v zdravotníka důvěru, tak je obecně takový více kompliantní, lépe spolupracuje. To hledání motivace pro změnu chování, pro změnu zdravotního stavu je taková trošku detektivní práce, protože každý pacient je individuum a to, co je motivující pro jednoho, nemusí být motivující pro druhého. Určitě doporučuji začínat rozhovor uznáním a pochvalou. I byť se nám to zdá jako drobnost, tak začít právě tím pozitivním, což je důležité pro to získání toho pacienta. Bohužel praxe je většinou taková, že zdravotník začne tím, že pacienta postraší, vyděsí, jo, co by se mohlo stát, když nezhubnete, tak vám hrozí to a to, čímž ho v podstatě ztrácí už na začátku a ta spolupráce je potom minimální. Tím víc, od co mu vezme jeho radosti, už nesmíte sladkosti, už nesmíte bůček, tak člověk přichází domů s tím, přece si nenechám všechny svoje radosti vzít a pak nemůžeme počítat s tou spoluprací. A jak tedy lze tu ochotu pacienta nebo klienta ke spolupráci zvýšit? Tak to je hodně zajímavá otázka. Určitě bychom se o to měli v každém případě pokusit. Každý zdravotník by se měl snažit o co nejlepší spolupráci, tedy komplianci s tím pacientem, protože je to obou straně výhodné. A maximální spolupráce je dosaženo právě tam, kde je ona důvěra, čili kde dál ten zdravotní prostor tomu pacientovi reaguje na jeho otázky. Jedná s ním jako člověk s člověkem, čili ne z patra. A tady takový ten lidský vztah je nejen z mého pohledu, ale je hodně důležitý. Vedeme rozhovor o změně životního stylu. Právě ta změna životního stylu je to, co my po klientovi chceme. Obecně platí, že čím větší změnu životního stylu očekáváme, tím je menší pravděpodobnost té spolupráce. Budeme-li mít například klienta 60-letého žijícího na vesnici, který je zvyklý snídat slaninu, obědvat buček, vepřo, knedlo, zelo, večeřet klobásu, nikdy nesportoval a my po něm chceme, aby teď začal s ovocem, zeleninou, jogurty, sportem, tak si umíme představit, že ta spolupráce bude minimální, takže hledáme s tím člověkem spíše alternativy, než abychom mu tady tohle všechno sebrali. Typicky, když si ráno dáváte to sádlo na chleba, je možné to sádlo třeba nahradit šunkou kuřecí, splátkem rajčete. Hledat postupně ty alternativy, určitě mu nebrat hned všechny jeho radosti, ale zjišťovat, co by pro něj v tu danou chvíli připadalo v úvahu. Také do jaké míry je schopen a ochoten se změnit jeho životní zkušenosti. Už jste někdy zkoušel, že dietu, už jste někdy zhubl, co vám v tom pomáhalo, co vám v tom bránilo, respektive kdo vám v tom pomáhal a bránil. A když hovoříme o těch motivačních faktorech, tak mně se nejvíc osvědčuje sociální opora. Mít někoho, kdo je v tom se mnou, takový ten sparring partner, který se mnou bude držet dietu, bude se mnou cvičit, ideálně nějaký člen rodiny, někdo mě blízký, s kým se domluvím na tom, aby nám to oběma vyhovovalo, aby jsme se podrželi v takových těch slabých chvílích a aby třeba i měl někoho na telefon, když na něho přijde, se omlouvám lidově, taková ta žravka a může někomu zavolat a popovídat si s ním, ten mu to rozmluví.
Musíme taky zjistit, jestli ten náš pacient má dostatek informací o té zdravé, racionální stravě, protože i v dnešní době jsou klienti, kteří se o to nikdy nezajímali, informace nemají. Těm potom samozřejmě v rámci toho edukačního procesu podáme informace a někdy je i toto dostatečné. Ovšem většina klientů jsou spíše ti, jak my jim říkáme, zajídači, ať už prázdnoty, frustrace, neúspěchu, kteří potom mají výčitky svědomí, že večer u televize snědli pytlík čipsu. Známe to všichni určitě, ale s těmito lidmi pak pracujeme úplně jiným způsobem a hledáme způsoby, které by jim, jiné způsoby, které by jim ulevily, přinesly uspokojení. Může to být například hodně zvolená relaxace, právě ona sociální opora. Je to velmi individuální, to nejde takhle zobecnit, ale jak už jsem říkala, nebýt v tom sám je velmi silný takový faktor. Když nebude ta negativní motivace, tak co může být pro pacienta nebo klienta odměnou, když se mu daří? Určitě, to je taky pěkná otázka, protože my zdravotníci, když budeme sebevíc toho klienta motivovat, pracovat s tím pacientem, získáme si tu jeho důvěru, tak s ním nejsme 24 hodin, nejsme s ním doma, takže je důležité nastavit si ten systém sebeodměňování a hledat s ním to, co je pro něj tou patřičnou odměnou. Stanovat si spíš takové krátkodobé cíle, než že třeba zhubnu 20 kilo, poletím na Maledivy, 20 kilo můžu hubnout 2 roky a to je daleko, takže když si dnes dám ty chlebičky, zítra buček, nic se nestane. Takže spíš třeba se odměňovat po tom prvním týdnu. Zhubl jsem 1 kilo, koupím si něco hezkého na sebe, zajdu si na masáž. Mělo by to pro toho klienta být takové motivační, ale jsou to i takové motivační faktory, budu se víc líbit, jo? Co mi to přinese, nebudu středem pozornosti na pláži. Hledat i takové příklady v okolí, komu se to podařilo, že teď vypadá lépe, cítí se lépe, dát si s ním ten rozhovor. Takže určitě, aby ten klient odcházel s tím, že ví, co konkrétně ho bude motivovat. A naopak teda co dělat v případě, že ten pacient motivovaný není? Tak to je bohužel právě většina těch pacientů, kteří přichází s tím, že pro ně je jednodušší, abychom jim dali nějakou tu pilulku, nějaký lék na cholesterol, ale měnit se nechtějí. Mnozí s námi hrají takovou známou berneovskou hru ano, ale, kdy na každou naši nabídku mají nějaký protiargument. No jo, ta zelenina, to jako to by šlo, to bych mohl zkusit, ale ona je hrozně drahá. Jo, sport, to jako, jo, vím, ale mě bolí ty kolena. A takhle můžeme pokračovat do nekonečna. Tady je potom dobré přerušit ten rozhovor tím, tak co s tím tedy budete dělat, kdy trošku zazvracíme tu zodpovědnost zpátky k tomu klientovi, aby si uvědomil, že zodpovědnost za jeho zdravotní stav a změnu jeho chování a zdravotního stavu není jenom na tom zdravotníkovi, aby převzal tu zodpovědnost. Ovšem jsou i klienti, s nimiž tímto způsobem pracovat nejde, klienti, kteří jsou prostě od začátku v odporu a chtějí jenom ty léky. Pak už přistoupíme k tomu, co já si vždycky nechávám právě až nakonec, to trošičku pohrozit nebo zastrašit, ale skutečně až jsme vyčerpali všechny ty možnosti, což je i třeba teorie plánovaného chování, teorie Prime, kdy pracujeme tím způsobem, že zjišťujeme, jestli ten klient už v minulosti někdy se pokusil hubnout, co pro něj znamená zdraví, uvažoval o tom, kde se uvidí za 10 let, jestli je nadváha pro něj výhodná. Čili vyčerpáme-li všechno toto a ten člověk skutečně na nic z toho neslyší, tak můžeme přistoupit k tomu, co právě většinou se děje jako první. Pokud nezhubnete, může dojít k tomu a k tomu. Já třeba pracuji s našimi studenty tím způsobem, abych si ověřila, kteří potřebují tu pozitivní motivaci nebo právě tady to zastrašení, že se jich tam, pokud by potřebovali, chtěli zhubnout, jestli si na ledničku připnou
krásnou štíhlou modelku, modela, nebo právě zase člověka s velkou nadváhou. Zpravidla se hlásí pro tu pozitivní motivaci, že by chtěli vypadat takhle hezky, ale jsou i takový, kteří potřebují vystrašit. Jo, když si budu takhle pokračovat, tak můžu jednou dopadnout takto. Jsou i studenti, kteří sami říkají motivace, krásná modelka, to pro mě není motivace, vím, že nikdy takhle jako vypadat nebudu, ale někdy v minulosti jsem vypadal lépe, měl jsem tu hezkou postavu vysportovanou, dám si tam tuhle fotku, která mi ukáže, ano, dokázal jsem to, můžu to dokázat znovu. Ještě možná na závěr, lidi dělíme na externalisty, internalisty. Internalista to je ten, který už k nám přichází právě motivovaný a to je to super, s tímhle člověkem se nám bude výborně pracovat, protože ten ví, že má tu zodpovědnost za své zdraví, že se svým chováním dopracoval do tohoto stavu a je schopen se zase vrátit do toho stavu zdraví, do toho stavu štíhlosti. Externalista to spíše bude svádět na ty vnější příčiny. Už tatínek, dědeček měli nadváhu, to je v genech a nám vaří taková tučná jídla, smažená, manželka neumí jinak vařit, dětem nic jiného nechutná. Takže tady to bude takové obtížnější, tady se skutečně musíme obrnit trpělivostí a zkoušet hledat tu, takový ten náhled na to, že já jsem si svým chováním tady tenhle zdravotní stav trošičku zavinil a to se lidem nedobře poslouchá. Nicméně, pokusit bychom se o tom měli, určitě to nevzdávat na začátku, protože ta trpělivost patří k té profesi zdravotníka. A já vám přeju hodně úspěchu s těmito klienty, aby se vám dařilo a abyste měli co nejvíc právě motivovaných klientů. Super, já moc děkuji, bylo to inspirativní a spousta zajímavých užitečných informací. Děkuji mnohokrát a měj se hezky. Děkuji, taky.